komentujte. Ty to komentuj. Tak je pátek. A my jsme v Praze. 12 hodin. A jsme ve škole. Naší novodobé škole. Moc nás to baví. Máme hodinu slušného chování a učíme se, jak Se pije čaj. jak se louhuje čaj. Je to velmi poučné. Akorát mi asi dochází baterka, takže to nevím, jestli to bude moc dlouhé video, ale Nevadí. nevadí. Tak, povídej. Kde jsme byli a co jsme všechno se naučili novýho? Ale tak za prvý jsme byli... Jo. Bohošovicích mekáči. Jo. Potkali tam jsme byli. paní Jo, ta byla strašně bláznivá. a smála se tomu, že jí hnusně jídlo. A divila se, proč to jí. No, ona to spíš vypadala, jak když brčí, ale nevadí. A to pak jsme šli do levných Bylo knížek. to víte, no. Tam to bylo moc... Moc pěkný to tam bylo. Jo. A Koupili jsme trce, poučku,